Dobrý den, chtěl bych vám prezentovat, jaká je realita finančního ohodnocení práce lékaře v České republice na konkrétním příkladu. Tím příkladem jsem já. Jmenuji se Jiří Náhlovský, je mi 31 let a pracuji jako sekundární lékař na jednotce intenzivní a resuscitační péče pro novorozence ve Fakultní nemocnici v Plzni. Mám praxi 3,5 roku, z toho na jednotce intenzivní a resuscitační péče pracuji posledních 21 měsíců. Atestaci zatím bohužel nemám, částečně i díky systému postgraduálního vzdělávání, kvůli kterému 1,5 roku absolvované praxe jsem zjistil nyní, že mi neuznají jako přípravu k atestaci. Moje platové podmínky jsou následující. Jsem zařazen podle pracovní smlouvy do 12. platové třídy 3. stupně a mám úvazek 1,0. Můj hrubý tarifní plat při plném úvazku podle platového výměru činí 20 240 korun, to znamená 86% průměrného tarifního hrubého platu v České republice. Můj čistý zdaněný příjem, včetně služeb, za měsíc listopad 2010 činil 31 363 korun, což vypadá jako velmi slušná částka, ale musíte si uvědomit, že zahrnuje i 6 služeb a když to nyní rozpočteme, tak to odpovídá následujícímu. Počet pracovních dnů v měsíci listopadu podle pracovního kalendáře je 21 dní, to znamená 168 hodin při úvazku 1,0 a 8 odpracovaným hodinám denně. Celkem ovšem já jsem odpracoval, včetně těch služeb, 288 hodin. Připomínám, že ve službě se moc nevyspím, protože se rodí ve dne v noci a já většinou pracuji v podstatě non-stop. Můj teda úvazek vlastně odpovídá 1,71 normálního úvazku, když se ty hodiny přepočítají, to znamená pracuji za skoro 1 3/4 člověka. Když se ten můj plat rozpočítá na počet hodin, tak to odpovídá hodinovému platu přibližně 109 korun na hodinu, což při přepočtu na úvazek 1,0 odpovídá čistému platu 18 341 korun. Připomínám, že bych měl mnohem raději volný čas než nadbytek peněz. Děkuji za pozornost.